Čau všichni, dneska jsem se rozhodla udělat úplně jako na random vlog a nevím, co z toho... Ježiš, mě jak zabolelo břicho. Nevím, co z toho bude, protože ani nevím, jestli to jako hodlám dokončit, takže jestli na to teď někdo kouká mimo mě, tak je to zázrak. No tak to je paráda tohle zase. Tohle by mohlo být tak skvělý vlogovací místo, jo, ale ne, jako protože můj drahej telefon si řekl, že mě nebude podporovat v tom, co dělám ráda. Takže, co já se nevzdám. Stojan před oknem, kde bych mohla mít úplně dokonalý světlo, tak tam mi nic nefunguje, ale dám si to na hrníček, na flašku od vína a funguje všechno dokonale. Věc se má tak, že já mám pocit, že já když si před sebe dám, já mám to zanimuju, aby všichni věděli, o čem mluvím, tak já když si před sebe dám tenhle foťák, což je skvělá vlogovací kamera, která má tady úplně jako na hovno zvuk, ale jinak je to fakt skvělý, protože je to malý a prostě si do toho mluvíte a taháte to všude sebou a tak. Tak, já nevím, já jsem si v sobě vytvořila takový blok, že já to vytáhnu a začnu mluvit jinak a přestanu být prostě taková svá, protože se soustředím na to, co říkám z nějakého důvodu, což teď se absolutně nesoustředím na to, co říkám. Takže jsem si řekla, že zkusím zaexperimentovat. Jsem si řekla, že udělám takový jako vlog a skoro se vyplatí udělat se střih z více dnů, ale mě zase... To přijde takový nepřirozený, že mě spíš baví prostě tak jako sledovat toho youtubera během toho jednoho dne a nemíchujeme dny dohromady. Proto nás Bůh nestvořil. Já nejsem dost tak religious, jak to může vypadat. Já jsem teda pokřtěná, ale pokřtěný je každý druhý. Jako statisticky, my jsme tady se sešli u jednoho stolu se spolubydlícíma a vyšlo to, že dva lidi byli pokřtěný a dva ne, takže každý druhý. By the way, smazali mi TikTok. A jsem z toho dost špatná, protože... Já jsem tam hodila jeden TikTok a byl úplně skvělý, jo, protože za jeden den to mělo 180 000 zhlédnutí a jednou jsem to takhle otevřela, asi 10 večer a jo, furt se mě to ptalo z nějakého důvodu na můj věk, jako konstantně, já jsem tam vyplnila, že mi je 22 a zase prostě, a kolik mám let, a kolik mám let. Tak jsem se jednou nasrala a hodila jsem, že jsem se narodila asi loni. Co jsem neměla dělat a nevím, proč jsem to udělala. Okamžitě mi to hodilo tuhle stránku, že nemáte právo na to používat TikTok a že váš účet byl smazán a za měsíc bude smazaný úplně. Úplně. To bylo v podstatě tak, že já jsem tak jako šplhala po té Maslowově pyramidě seberealizace, sebenaplnění a najednou mě takhle jako sestřelili z té špičky pyramidy a mohla jsem jít do hejzlu. Takže já teď nevím, jestli jako mám ještě zkoušet něco to, jako tak. Nebo se založit nový TikTok s tím, že zase tam budu prostě rok sbírat nový sledující, že jo. Takže let me know. Spíš mi běžte dát follow na nový profil. Jo, a druhá věc, já už nevím, jak se tam mám jmenovat, protože jestli bude tamto zabanovaný, nevím, jestli se můžu pojmenovat stejně, netuším. Každopádně já jsem se tam jmenovala Monica s potržítkem Rihova, což jako ne, to potržítko není úplně ideální. Ale vtipný je, že Monica Rihova je zabraný mnou na nějakém 6 let starým účtu a já od toho účtu nemám absolutně žádné informace. Já nevím, jaký to je mail, jaký tam je heslo už vůbec, takže já vlastně jsem si takhle sama zabanovala dvě uživatelské jména. Monica Rihova je zabraná mnou hned dvakrát. No, ale jak jsem teda avizovala, teda jestli jsem použila správně, jak jsem teda říkala, bydlíme tady 3 týdny, dneska to jsou přesně 3 týdny, máme výročí. Jsem sama na bytě dneska, by the way, z jakého důvodu, všichni pracují, já zatím práci nemám. No, takže jsme tady dneska 3 týdny a já jsem to měla fakt jako takhle, to bylo to moje bydlení, protože jsem se tam hrozně těšila. Potom vlastně jsem zjistila, že nedávám spolubydlení. Pak jsem zase jako si to oblíbila, potom to zase někam propadlo. A teď jsem tady strávila, já totiž jsem měla největší problém to, že jak vlastně jsme tady 4 na bytě, tak jak jsme tady byli vlastně nově, tak si sem lidi brali svoje lidi a já jsem měla pocit, že jako...
že to tady není ani moje, že tady furt jako je někdo cizí a nějak jsem se toho strašně rychle přesytila těch návštěv, ačkoliv jsem si řekla, že v Praze budu sociálnější, tak jsem to nezvládla. Ale díky tomu, že jsem teď strávila už pár dní tady sama, že jsem tady nějaký noci strávila sama, nebo teď jsem třeba taky tady úplně sama, tak se tady s tím zžívám a už je to teda mnohem lepší. Až na to, že jsem včera měla okna a strašně jsem to nezvládla. To chce čas, pokud třeba jste se nastěhovali, jako byla by to zvláštní náhoda, ale pokud jste se třeba taky nastěhovali do něčeho nového teď a nejste tím úplně přesvědčený, tak nebojte, zvyknete si. Já jsem se zvykla i na tramvaj, který mám pod barákem a to jako to byl velký kámen úrazu, když jsem zjistila, že náš byt je nad tramvajema. A lidi mi furt říkali, jako to vytěsníš, to si zvykneš, a já jsem si furt jako říkala, to budu muset ohluchnout, abych jako to přestala vnímat, a ono ne, ono to nějak jako si zvyknete na to, že žijete prostě ve velkém městě a že tady ty tramvaje prostě jsou. No hele, já tady jdu asi uklidit, protože je tady a ptám se vás teď, jestli chcete timelapse, nebo ne. A já ho sem stejně dám, protože je to jaksi spožděný o pár dnů, tady ten záznam. By the way, můj asexuální kamarád mi řekl, že tyhle kalhoty jsou asexuální. Jsou, protože jako, to je, kdyby vám barvoslepej řekl, že tahle barva je fakt hnusná, to už prostě jako, je to fakt hnusná barva. Vždycky říkám, nebudu jíst snudy. No to není vidět. Já jsem si teď sedla jako do kuchyně s tím, že mi teď jako docela praží do pokoje a já tam furt nemám závěsy. Takže jsem teď v kuchyni, tady takhle u našeho stolu. A dělala jsem si toast, protože já mám hrozný deficit teda toastu na moji obhajobu, protože když jsem bydlela na tom starém bytě v Nuslích, tak jsem tam neměla toastovač. Že to jako víte, že já a tady tenhle ten zázrak, tak to je jako nekonečná láska. Je tady asi půl pátý, já jsem vlastně celou dobu neřekla, kolik je hodin. Chtěla bych dneska natočit ještě video, ideálně za světla ještě, protože těch videí pod mě už bylo jako ažaž. Takže si tady teď udělám takovou trošku osnovu, strukturu a mezi tím se tady budu kochat tímhle s tím. Oh, bože. Pane bože. Pardon, že koukám na sebe, ale jinak to nejde, protože ani nevím, kde tady ta kamera je. Každopádně, teď tady mám ring light, protože jsem dotočila video, to tam ještě můžete vidět můj setup tam takhle, tak tam teď asi budu točit nějakou dobu, pokud nebudu točit tady, takže mám vlastně setupy dva. A teď tady ještě dotáčím nějaký záběry k tomu videu, protože jak jsem, nevím, jestli jsem to vlastně říkala, ale je to video, jak působí sebevědomějc, takže tam jsem říkala nějaký příklady, jako dělejte tohleto a teď tady dělám takový jako animační záběry k tomu, aby jako lidi pochopili, což jako ono by asi pochopili, ale i tak. Nevím, já dneska jsem hrozně líná si koupit nějaký jídlo a přísahám, jediný jídlo, který tady mám, jsou toasty. A cítím, že moje tělo úplně strádá, protože já jsem objedvala takový strašný hovno. Tohle se vždycky tak stělíte, najít to nejvíc. Neobvyklý místo, kam dát foťák, ale teď jste jako by the way lednici. Objedvala jsem tohle, což jsou takový ty plněný těstoviny různýma věcma. Tohle se zrovna plněný jako slaninou a něčím. Je to docela dobrý, ale když si to dáte, tak máte pocit, že jste takový jako plný, ale prázdný. Jako kdybyste jedli prostě bublifuk, jako bubliny. Ne bublifuk, ale bubliny, že? Jako vás to nasytí, ale vlastně jako jste furt takový jako unavený a máte hlad z nějakého důvodu. Takže tím jsem teda chtěla říct, že si jdu dělat za dnešek už třetí toasty, protože teď jsem jeden dojedla, ale pak jsem si řekla, že vlastně jako hej, to je večeře. Here we go again. Protože proč sakra ne, že jo? Toasty jsou tady od toho, aby se jedli, ne aby jsme měli výčitky, že je jíme a potom je nejedli, že jo? Já jsem tady normálně měla den, za který já se normálně stydím. To byl den, kdy já jsem si zase jako nějak nenakoupila žádný jídlo a ani se mi nechtělo kupovat žádný jídlo. Teď mi došlo, že v neděli bude svátek a že bude zavřeno. V sobotu bude svátek, jo. To zítra. Já si musím koupit jídlo. Ale taky necháváte někdo jako v síru a v šunce takový tyhle jste jako cáry, protože já jo a lidi mě za to nemají rádi, protože jako potom otevřete ten sír a zbyde tam na vás tenhle kousek.
A jako, dobrý, no. Byl den, nějak jsem neměla tady jídlo a nechtěla jsem nic kupovat a já jsem za ten den snídala, obědvala, svačila a večeřela toasty. Jenom, já jsem měla reálně jenom toasty. A teď se na tom kouká moje mamka, která mi hlavně kladla na srdce, abych tady jako pořádně jedla a neomezovala se a jedla prostě všechno, že jo. Tak ne, já jsem zase to nezvládla, tu dospělost, jako vždycky ostatně. No jasně, není nic jiného, no jasně. Ty jenom rel, jakoby to jeho jméno dělá.